volba členů rady města. Já navrhuji, aby členy rady města se stali tyto zastupitelé. Inženýr Vladimír Urbánek, inženýr Peníže, PAD, inženýr František Budek, promiňte, pan Budek. Samozřejmě starosta a místostarosta za členy rady. Kdo je tedy proto, aby další návrhy rady, další návrhy na první nebo na protinávrhy, které na obsazení rady? Nejsou protinávrhy teda. Kdo je proto, aby rada města pracovala v sestavě starosta Pavel Bartoš, místostarosta Jiří Vaj, inženýr Vladimír Urbánek, inženýr Peníže PAD a František Kudek? Kdo je pro? Proti?